Ahoj, vítám vás u dalšího Proče videa. Dneska koukneme na tady tuhle tu Nokaik vobínku. Vypadá takhle, je to klasická vobínka, hezká, nenáročná, příjemná, hezké barvy, super cena. Vobínka má samozřejmě 4 šrouby, jsou to M6. Délka této vobínky je nějaký 70 mm, máte k tomu samozřejmě ten velký šim, díky tomu můžete použít vobínku na řídítka s průměrem 35 i 32 mm. Váha tady téhleté vomínky je 148 gramů, takže celkem na klid. Tak jo, díky za sledování tady toho videa a uvidíme se u dalšího.